Ahoj, mé jméno je Veronika a dneska si popovídáme trochu o IVAVu. Co to vlastně IVAVo virtuální aerosimulátor je? Jdeme na to. Jednou jsem letěla do Londýna letadlem dopravním. A tak jsem si řekla, jak asi takové dopravní letadlo může fungovat. A co vlastně ve skutečnosti letiště funguje a všechno. Tak jsem trochu bádala po internetu. Našla jsem Flight Simulator 2004. Stáhla jsem si ho. Potom mi bylo doporučeno, že ještě existuje IVAO. A to je vlastně virtuální aerosimulator. Virtuální aerosimulator existuje tím stylem, že lze přes tuto aplikaci a vlastně přes tuhle hru propojit přes internet na internetové virtuální aero, kde si vlastně můžu vyzkoušet komunikaci, vyzkoušet lety a hrát online vlastně hry. V dnešní době online hry je strašně moc. Takže jdeme si to rozebrat. Takovýchto malých částech, co jsem se tam vlastně naučila. Pokud se vám takovéto videjka budou líbit, kde rozebereme určité videjka, tak budu velmi ráda, kdy dáte odběr, like nebo komentář a budete ho sdílet mezi svými kamarádama. Díky moc, ahoj.